Milan, poprvé píchnu to. Je to si jíme domrdaný, vole. Když se chci jebou zklasné, to je to mé prdeli, vole. Úplně černo. Úplně černota. Jsi tam mě vyslal do úplně, vole. No ne, no, tak. Kdybych nebyl čuják, jdu doma, to je úplně klid, vole. Jsme tady úplně jak, no, to všechno v prdeli, vole. Já to za 15 minut otáčím a jedu. No, to je taky fajn. No, tak. No. No, já bych si to kino hodně šestinu, vole. A co jde do Plzně, to kolo nechal dva ví do Plzně, vole. Tak to pa je, nic neví. Bych radši čapl to kolo, než tady to. Já si ne, no, tak.